Tak dobrý den všem, kteří se připojili. Jsem ráda, vážené kolegyně a vážení kolegové, že jste si našli čas, abyste se podívali na tento webinář. Pevně doufám, že bude pro vás zajímavý, ale také užitečný. Já se jmenuji Naďa Vondrová, jsem z Univerzity Karlovy z Pedagogické fakulty, kde vzdělávám budoucí učitele matematiky 2. a 3. stupně. V tomto webináři se podíváme na jedno prostředí, takzvané algebraické dlaždice, a které se vám budu snažit představit jako prostředí vhodné pro porozumění úpravám algebraických výrazů. Začnu jedním příkladem úlohy z TIMSSu 2007, což je šetření pro, v tomto případě to bylo šetření 8. ročníku. A otázka byla celkem jednoduchá, co mi mohlo být s názorněním výrazu 2x plus 3x. Můžete si každý z vás zamyslet nad tím, jaká byla asi nejčastější nesprávná odpověď u této úlohy, s čím asi žáci měli problémy. A pokud jste typovali, že to bude A a B, tak jste měli pravdu, protože skutečně pro děti bylo velkou překážkou představit si, že 2x může být také obsah, protože pod 2x viděli spíše úsečku a stejně tak pod 3x. Jenom pro vaši zajímavost, úspěšnost této úlohy byla asi 40% v té době. My se teď podíváme na nějaké žákovské příklady, respektive příklady žáků, kteří nemají nebo neprokázali dobré porozumění vztahu mezi geometrickým obrazcem a algebraickým výrazem, což je velmi nutná podmínka pro to, abychom mohli to prostředí, které tady budu nabízet, využít. Tady je typický příklad, to je z rozhovoru s Františkem, žákem 8. ročníku, kde, jak vidíte, pro něho ten útvar, který tam je nakreslen, byl, je to takové, jak to vidím, to znamená, jeví se mi, že i pětka je, ta část, která je označená pětkou, je stejně dlouhá jako x. Toho se držel, jak vidíte, i v tom dalším. A nakonec jeho závěr byl takovýto, který stále ukazuje na to, že František nevidí tu korespondenci té průměrné x jako neznámé velikosti úsečky, a naopak 5, že je konkrétní číslo. On se snažil tomu x dát nějaký konkrétní význam, nějaké konkrétní číslo. Jednalo se tady i o vliv zkušeností z řešení rovnic, protože tam x je v tomto významu používáno. Další příklad je o toho útvaru, který je nahoře, to je také z té úlohy. Jan, když jsme ho požádali, aby našel obsah toho útvaru, tak nejdříve jenom sečetl ta čísla, která se tam objevují a vytvořil výraz, který je vpravo. A potom už to celkem udělal správně. To znamená, navrhl, že se bude násobit x krát součet 2 plus 3, ale potom na té pravé straně vidíte, že on to nedovedl adekvátně zapsat, že se tam objevuje ještě jedno to číslo x. Pardon, ještě jedno to písmenko S jsem chtěla říct. A vlastně to druhé písmenko S pro něj bylo to druhé, obsah toho druhého obdélníka. To znamená, vlastně pro něho nebyl problém, aby v jednom výrazu bylo písmenko S ve dvou různých významech. Jak vidíte, potom nakonec on to správné řešení našel, ale v tom použití dvakrát písmena S po každý v jiném významu problém neviděl. Poslední ilustraci, kterou mám tady od žáků, je tady u tohoto výrazu, kdy jsme žáky požádali, aby je upravili. Asi když bychom spolu mluvili, tak byste mi řekli, že asi nejčastější nesprávná odpověď bude taková, že žáci nedají záporné znaménko před tu jedničku třeba nebo před to x, takže by potom jim vyšlo vlastně správný výsledek, tady je x na druhou minus 1 a pak by jim vyšlo x na druhou plus 1. Skutečně k tomuto výsledku žákyně, teda Barbora, kterou tady mám, dospěla. Původně její výsledek byl x na druhou plus 1, teprve po nějakém rozhovoru s námi to změnila na x na druhou minus 1, které tam vidíme.
ale ona tam má část začmáranou a když jsme chtěli, aby nám vysvětlila, jak se k tomu x na druhou plus 1 dostala, jsme se domnívali právě, že zapomněla na to mínus před závorkou, tak jsme byli překvapeni, protože to její vysvětlení bylo zcela jiné. A vlastně z toho posledního, co ona tam říká, tohle se dá dohromady, ukazovala na ty dvě závorky, a to je x na třetí minus x, a x na druhou plus x bylo podle ní x na třetí a minus x bylo x na druhou, protože jak vidíte, tady ona používala pravidlo odečítání těch exponentů. Ukazuje to tady proto, že samozřejmě děti se u algebraických výrazů dopouští chyb. Někdy to nejsou úplně chyby, které bychom my očekávali. Můžou mít zcela jiné příčiny. A evidentně žáci někdy prostě těch pravidel tam mají už tolik, že v podstatě nejsou schopni udržet paměti. A začneme používat i tam, kde se použít nedají. A to prostředí algebraických dlaždic, o kterých tady dneska budu hovořit, by jim mělo dát alespoň základ, porozumění alespoň tomu základu algebraických úprav tak, aby si nemuseli všechno pamatovat pamětí, ale aby si to dokázali i představit, odvodit případně, a pak, aby alespoň některé úpravy nedělali systematicky špatně. Další příklad, na který bych ráda upozornila a které ty algebraické dlaždice mohou pomoci řešit, je tady z jednoho náslechu na hodině. Já pevně doufám, že to dokážete přečíst, protože nechci vám do toho úplně kecat. Vidíme z této interakce, že učitel se snažil naučit děti pravidlo, že spolu mohou sčítat pouze objekty, které jsou stejného typu, to znamená čísla s čísly a proměnné s proměnnými. A dostali se nakonec k výpočtu tedy 5m plus 2. A pak se ozval žák, který navrhl, že výsledkem bude 7m. To znamená, nesprávně sečetl ty dva členy. A jak vidíme v té další interakci s žáky, tam ten pan učitel se snaží znova vysvětlit to pravidlo, že se to nerovná, jak to pravidlo vypadá. V průběhu té hodiny se k tomu pravidlu ještě několikrát vrátili, diktovali si je, žáci, jak vidíme, je také opakovali nahlas. Přesto na konci hodiny se objevil žák, který se zeptal, proč se 10 plus 2b nerovná 12b. Takže zdálo by se, že tady ten žák buď to neposlouchal, nebo nechápeme, proč je vlastně takto jednoduché pravidlo ten žák neumí aplikovat. Ale situace je tady mnohem složitější, protože to, co tady žák aplikuje, je pravidlo, které se mu mnohokrát osvědčilo. A sice pravidlo, které on zná z aritmetiky. Než jsme přišli na děti, k dětem tedy s algebrou, tak kdykoliv byla znamenko plus, tak to byla výzva ke sčítání. To sčítání žáci provedli, dostali výsledek a to byl konec výpočtu. Ale v algebře to takhle nejde. V algebře to znamenko plus dostává ještě jeden další význam. A to je takový, že to není výzva ke sčítání, ale je to prostě nějaký objekt. Když máme výraz 5 plus x, tady plus není výzva ke sčítání. Prostě 5 plus x musí zůstat tak, jak je. Pokud nedostaneme číslo, které máme dosadit za x, tak nemůžeme dělat nic. A vlastně tyto mnohočetné zkušenosti, které žáci mají z aritmetiky, které už vlastně mají na úrovni intuice, takže je velmi těžké je překonat, vedou k jejich tendenci, že mají výraz je vypočítat 5 plus x na 5x, protože mají potřebu provést tu výzvu ke sčítání. Takže uvědomme si, že když žáci tyto chyby dělají, tak to opravdu má svoje kořeny ve zkušenostech, které jsou pravdivé v jiném kontextu a najednou pravdivé být přestanou. A zkušenosti a znalosti na úrovni intuice opravdu se velmi těžko překonávají a musí se překonávat opakovaně. Vlastně nestačí, když budeme žákům neustále opakovat to pravidlo. Měli bychom jim to ukázat i jiným způsobem a právě ten jiný způsob přináší také ty algebraické dlaždice.
Další zkušenost, kterou si nesou žáci z aritmetiky a která může působit jako překážka, je, má souvislost s distributivním zákonem neboli s roznásobením závorky, protože my někdy máme pocit, máme tendenci říkat, no když vlastně to roznásobení závorek ty děti už mají, protože z aritmetiky si to už sebou nesou. Ale situace taková není, protože kdykoliv se v aritmetice objeví takovýto výraz, že teda tam je možnost aplikovat distributivní zákon, tak my ho vlastně neaplikujeme. My děti naučíme, že se nejdřív dělá ta závorka a potom se to roznásobí. Takže vlastně ty děti počítají 5 plus 3 je 8 a násobí to 4. Takže oni vlastně ten distributivní zákon, když se dostanou do algebry, tak oni se ho učí znova, protože tu zkušenost vlastně dosud nemají. A zase algebraické dlaždice mohou tuto zkušenost poskytnout. Tak a poslední řešení, které tady mám, které vám chci ukázat, je řešení jednoho žáka, který, jak vidíme na obrázku, správně provedl rozklad na součin poměrně složitého výrazu. A to, co je na tom zajímavé, je, že on to, tento součin dokázal najít pomocí toho obrázku. Důvodem bylo to, že je to student, žák z třídy mého diplomanta, který právě algebraické dlaždice používal ve třídě a žáci byli potom schopni je používat pro to, aby prováděli i úpravy. A to je vlastně naším cílem. Tak, geometrická reprezentace algebraických výrazů, na kterém je dnešní webinář založen, to jsou podobné obrázky, ty jistě znáte, občas se objevují i v různých učebnicích, i když se troufnu říct, že až na výjimky to nebudou systematické výskyty, ale spíše nahodilé, že se tam objeví tento ilustrativní obrázek u několika případů. Tak prostředí algebraických dlaždic. Když se podíváte na internet a budete prohledávat anglicky algebra tiles, tak najdete strašnou spoustu různých implementací algebraických dlaždic, protože v anglosaské literatuře se velmi často používají. Mají různé implementace a já tady ve své prezentaci vám ukážu 2 až 3 a na konci vám potom řeknu, které z nich a proč podle mého názoru jsou vhodné a které ne. Základní sada algebraických dlaždic vypadá takto. Jsou to 3 útvary, 2 čtverce a 1 obdélník. Strana čtverce, jedna je x, druhá je 1 jako jednotka. A to, co je uvnitř napsáno, to je obsah toho útvaru. Takže celé to prostředí je založeno na korespondenci mezi algebraickým výrazem, případně číslem a obsahem daného útvaru. A potom uděláme takovou dohodu s žáky, že uděláme některé dlaždice, které budou mít u sebe mínus, to budou záporné dlaždice, které budou vlastně se chovat jako záporná čísla. Záporná čísla v této době už děti znají. A musím tady upozornit na velmi důležitou věc, a sice, že ty poměry mezi stranami, to znamená mezi tím x a 1, nemůžou být celočíselné. X nemůže být celé číslo. Na tom obrázku vpravo je to pěkně vidět. Pokud by x bylo celé číslo, tak bychom měli určitý počet těch jednotek, které se nám tam vejdou a potom by mohli dospět žáci k názoru, že třeba x je 3 nebo x je 4. Tak to je důležité pravidlo. A poslední pravidlo, které tady musí žáci pochopit, je to, že když máme u sebe dlaždice, které mají opačné hodnoty, tak oni se vlastně mezi sebou zruší a výsledkem je 0. Takže když tam bude minus 1, 1 dohromady dá 0. To už ale zase žáci by měli znát už z doby, kdy dělali celá čísla. A teď už vlastně můžeme začít pracovat. Já v té své prezentaci mám rozfázováno několik úloh, na kterých vám chci ukázat, k jakým účelům můžeme ty algebraické dlaždice používat. V ideálním případě, kdybychom se viděli, tak bych vám nyní rozdala ty sady algebraických dlaždic, abyste si to mohli sami zkoušet, protože to je nejlepší zkušenost. Nicméně nejde to, takže jsem tam tedy zvolila takové rozfázování a budu pevně doufat, že to z toho pochopíte. Pokud ne, tak tato moje prezentace na konci bude k dispozici a budete si ji moct stáhnout. Takže pojďme na to.
První, co můžeme v algebraických dlažicích dělat, je, že my s nimi můžeme začít pracovat už v okamžiku, kdy pracujeme v aritmetice. Konkrétně při dělitelnosti, takže třeba chceme-li reprezentovat rozklad čísla 6 na součin, můžeme to reprezentovat tímhle způsobem. Samozřejmě tyto reprezentace se dají dělat i tak, že kreslíme s žáky ty útvary, nemusí rovnou manipulovat, ale jak si ukážem později, je velmi výhodné, pokud žáci už s tím prostředím mají zkušenosti z jiných oblastí matematiky, která jim je známá. Takže i tady bych doporučovala ty algebraické dlažice použít. Dále je můžeme použít v okamžiku, kdy budeme s dětmi dělat záporná čísla, protože se pěkně reprezentují operace se zápornými čísly. A to musí žáci velmi dobře porozumět, pokud mají potom pracovat i s těmi proměnými. Takže zase už v době, kdybych s žáky dělala celá čísla, tak bych už ty algebraické dlaždice zařadila jako jeden z možných reprezentací záporných čísel a operací s nimi. Další, a teď už tady jdou ty nápady, nebo chci vám ukázat, kdy se algebraické dlaždice dají použít už v algebře. První případ, tady by nás třeba nenapadlo jako první, je, že můžeme dosazovat. Takže tady máme úlohu, dosaďte x rovná 2 do výrazu 2x plus 3, takže máme tady výraz 2x plus 3, připravili jsme si dlaždice. A to dosazování není nic jiného, než že místo každé té dlaždice x vložíme 2 jednotky. Takže to naznačuje tady ten obrázek, takže x dáme pryč, místo toho dáme ty jednotky a vidíme už výsledek. Tady vidíme velmi pěkně, že vlastně to dosazování, substituce se dá krásně modelovat právě tím nahražením. Vezmu něco a nahradím to něčím jiným. To znamená, ta zkušenost je pro žáky velmi přínosná už v té fázi dosazování a řešení rovnic, jak si ukážeme teď. Takže tady máme velmi jednoduchou rovnici, kterou si takto modelujeme a aniž bychom žákům řekli, co mají dělat, tak v tuto chvíli si troufnu říct, celá třída by byla schopná říct, že abychom se zbavili těch tří jednotek, tak musíme dát tři červené jednotky, které nám vlastně ty modré požerou v uvozovkách a z toho nám potom plyne i výsledek. Naopak zpátky můžeme dosadit, vzít ty čtyři jednotky, které nám tady vyšly, dosadíme je za x a vidíme výsledek. Takže úmyslně jsem vzala velmi jednoduchou úlohu, kterou žáci řeší samozřejmě i bez toho, aniž by museli modelovat, ale chtěla jsem ukázat, jak se tam pěkně ukazují ekvivalentní úpravy, nebo tato ekvivalentní úprava. To uvidíme i na tomto příkladu, který je trošku obtížnější. 2x plus 2 rovná se x minus 6. Tady se potřebujeme zbavit i té proměnné nebo neznámé x, což symbolizují ty dvě červené dlaždice. Samozřejmě musíme zachovat rovnováhu, takže je dáme na obě strany. A v druhém kroku se zbavíme těch dvou modrých jednotek a máme výsledek x rovná minus 2, 4, 6, 8. A zase můžeme udělat zkoušku, takže dosadíme za x těchto 8 jednotek. Já tady proto, aby ten slide nebyl příliš přeplácaný, tak tady nepíšu ty výrazy. Ale kdybych to dělala s dětmi, tak bych se snažila paralelně, aby měli to modelování pomocí těch dlaždic a vedle, aby si psali ty symbolické zápisy, aby tam viděli tu korespondenci právě třeba u těchto ekvivalentních úprav. Takže to jsme měli rovnice a už se dostáváme tam, kde to prostředí algebraických dlaždic je velmi silné a to je sčítání a odčítání mnohočlenů. Tady je takový jednoduchý mnohočlen, který máme nějak upravit. Zase s těmi pravidly dvěma, které jsme žákům řekli na začátku, to velmi jednoduše řeší, protože ty dlaždice, které tam jsou o velikosti x, tak ty jdou k sobě. Jedna modrá, jedna červená se nám navzájem zruší, takže výsledek je 3x minus 1. Zase upozorňuji, že bych teda v tuhle chvíli chtěla, aby tam žáci psali rovná se 3x minus 1, to, co tady v tom slajdu nemám, aby tam docházelo k tomu porozumění korespondence
symbolického jazyka a toho jazyka toho modelování. Tady už je trošku obtížnější výraz, takže když máme tyto dva mnohočleny sečíst, tak si nejdříve připravíme ty dlaždice a pak dáme k sobě ty, které se nám navzájem zruší a dostáváme výsledek 3x na druhou plus x plus 1. A tady vidíme na těchto příkladech vlastně, že to prostředí algebraických dlaždic velmi pěkně vede žáky k tomu, že nemůžou se sebou sečíst x na druhou a x. Nebo x plus 1, jak jsme to viděli v té potřebě uzavřenosti. Tady krásně vidí, že prostě x na druhou musí zůstat samo o sobě a můžeme to sčítat jenom s dalšími útvary, s dalším útvarem, který je vlastně stejný, má stejný obsah. Tady tedy i stejný tvar, protože tím je to zjednodušené, že tady je stejný tvar. Tady mám ukázku složitější úlohy, protože, jak si všimneme, tady je před závorkou mínus. A musíme si tedy vzpomenout, když bychom měli mínus a bylo by tam mínus 4, tak to už děti tedy vědí z těch záporných čísel, že vlastně se nám mění znaménko. V prostředí algebraických dlaždic se to udělá tak, že vlastně se mění barva, to plus se mění na mínus. V některých implementacích algebraických dlaždic je třeba to kladná část je na jedné straně na lícu a na rubu je potom záporná část, takže vlastně tam se to projeví i tak, že to fyzicky děti mohou takhle překlopit a tím se změní znaménko. Takže vlastně místo toho x minus 4 dostáváme minus x plus 4 a už můžeme provést úpravu tak, jak jsme zvyklí. Nebo jak jsme se předtím naučili. Tak. Takže to jsme měli sčítání a odčítání mnohočlenů a nyní půjdeme na násobení mnohočlenů. Začneme takovýmto jednoduchým mnohočlenem. Je to vlastně příklad toho roznásobení závorky, o které jsme si řekli, že pro žáky může být obtížný, protože s ním nemají dosud zkušenost. Měli by třeba někteří tendenci právě sečíst x plus 2 jako 2x a dojít výsledku 6x. Tomu my tady právě tím prostředím algebraických dlaždic snažíme zabránit. První interpretace, na kterou by určitě žáci přišli, když ne okamžitě, tak po nějaké nápovědě, že 3x plus 2 můžeme vidět jako opakované sčítání. To znamená, máme dlaždice x plus 2, ty si připravíme a uděláme je 3x. Takže i právě ta fyzická manipulace s tím, že x plus 2 si připravíme, vede potom k tomu, že to dokáže si představit, že to je opakované sčítání. A výsledek je 3x plus 1x. Tady mám špatný model, tak to se moc omlouvám. Tady by mělo být jenom jedno x. Já jsem tady udělala 3x 2 x plus 2. Tak moje chyba, omlouvám se. Ale v tom druhém vypočtu už to bude správně. Takže tady bych poprosila, když tak technika, jestli by nemohl tady dopsat před to x dvojku, anebo to prostě bude muset potom nějakým způsobem okomentovat. Tak, tady už ale chyba není. A to, co k čemu žáky chceme vést, aby si uvědomili, že to 3x x plus 2, že je součin a že ten součin můžeme modelovat také jako obsah obdélníku. Takže 3x x plus 2 bude obsah obdélníku o stranách 3 a x plus 2. Já jsem si tady připravila takovou matrici, je to z programu, o které vám za chvilku řeknu, ale žáky bychom vedli k tomu, že by si tam prostě udělali takhle 3 úsečky a pod tím zase 3 úsečky, přitom ta jedna by byla délky x. A teď, protože víme, že hledáme obsah obdélníku, tak my ten obdélník musíme těmi dlaždicemi vyplnit. Takže žáci by postupně takto vyplnili celý ten obdélník. Zase tady musím upozornit na důležitost toho, co jsem řekla už předtím. A sice, že je opravdu důležité, aby to x nebylo celočíselné. Protože není celočíselné, tak se žákům nedaří tu dlaždici x sem takhle vložit. A to prostředí je automaticky vede k tomu, že to musí vyplnit tímhletím způsobem, protože jinak to nejde. To znamená, to prostředí algebraických dlaždic je svým způsobem samonosné v tom, že ono žákům neumožní udělat chybu a naopak je navede na to správné řešení a poskytuje jim vlastně
zpětnou vazbu, aniž bychom to museli dělat my jako učitelé. Takže tady vidíme jasně, že když potom ten obdélník přečteme, co do obsahu, tak je to 3x plus 6, což je správný výsledek. Zase ten obdélník si můžeme nakreslit jedním způsobem nebo druhým způsobem a z toho zase žáci si uvědomí jasně, že to násobení je komutativní, protože nezáleží na tom, jestli ten obdélník uděláme na stojatu nebo na ležatu. Pojďme se podívat ještě na další příklady násobení. Tady jsem připravila násobení záporným číslem. Vidíte, že v té matrici jsem si připravila dvě červené úsečky, abych na to dala důraz. V tuto chvíli už děti vědí, že záporné krát kladné nám dá záporné, to znamená vědí, že kvůli těm dvěma červeným úsečkám to musíme vyplnit červenými dlaždicemi a vidíme výsledek minus 2x minus 6. Samozřejmě žáci potřebují mnohé zkušenosti v rámci toho prostředí. Já tady opravdu vám ukazuji jenom takové milníky, kterým my jistě všichni rozumíme, protože umíme ty úpravy algebraické. Zatímco žák, který se to učí, tak potřebuje mnohem více zkušeností, aby se s tím naučil pracovat a zejména, aby tam viděl tu korespondenci mezi výpočtem a tím obsahem toho útvaru. Tady jsou příklady klasické, které myslím, že nepotřebují velkého vysvětlení. X krát x plus 1, tady x plus 1 na druhou, to známe. I z učebnic, často to tam bývá, takovýto obrázek. Tady se jenom zastavím u násobení, kde je záporné číslo. Vidíte, vlevo v té matrici jsem si připravila červeně tu jednu úsečku. X na druhou vložíme jednoduše, pak si uvědomíme, že minus 1 krát minus 1 je kladné, takže tam musíme dát modrou dlaždici a do toho zbytku musíme dát červené dlaždice, protože tam máme modrou krát červenou, pana kladné krát záporné číslo. Tady je trošku obtížnější násobení, já to asi jenom tady proklikám, protože to dává smysl samo o sobě. To už teď víme, ta pravidla. Jenom upozorním na důležitou věc, že vlastně, když ten obdélník vyplníme, tak se ještě musíme podívat, jestli se nemůžeme něčeho zbavit, protože chceme vlastně ten výsledný mnohočlen nějakým způsobem ještě upravit, takže tady můžeme se zbavit těch dvou dlaždic, protože ty se nám navzájem zruší a výsledkem tedy je 2x na druhou plus 3x minus 2. A zase opakuji, že bych požadovala po žácích, aby ty výpočty zapisovali i symbolicky, aby si více uvědomovali tu vzájemnou korespondenci těch dvou prostředí, ve kterých pracujeme, vlastně symbolické prostředí, prostředí symbolických výpočtů a prostředí algebraických dlaždic. Pokud už umíme násobit prostředí algebraických dlaždic, tak samozřejmě můžeme řešit i opačnou úlohu, to znamená, můžeme rozkládat na součin. Takže tady je velmi jednoduchý příklad. Připravíme se nejdříve příslušné dlaždice, to je vlevo, a potom je začneme nějak upravovat, protože vlastně jde nám o to, abychom vytvořili obdélník, protože ten součin, to je vlastně součin délek dvou stran toho obdélníka, který hledáme. To znamená, snažíme se vytvořit z toho obdélník, který tady jde udělat jednoduše, ale než ho uděláme, tak znova upozorním na tu důležitou věc, jak je důležité, že ty jednotky nám nejdou napasovat pěkně na to x, protože jinak by děti mohly mít tendenci vytvořit ty úpravy špatně. Takže ta správná úprava je tady a výsledkem je tedy 2 krát 2x plus 3 v závorce. A zase nezáleží na tom, jestli to uděláme na ležeto nebo na stojato. Podobná úloha, vlastně buď to rozklad, můžeme říct, tam rozložte na souči nebo vytkněte x. A vlastně celé je to založeno na tom, že děti chápou korespondenci mezi rozkladem na součin, to znamená součin dvou délek, a že součin dvou délek je obsah daného útvaru, tedy toho obdélníka. To je potřeba neustále zvědomovat, protože nejde nám o nějaké bezmyšlenkovité úpravy pomocí výrazu, ale pomocí dlaždic, pardon, manipulace, ale jde nám o to, aby si uvědomovali tu korespondenci mezi obsahem a mezi tím algebraickým výrazem.
Tady je připraven rozklad na součin s nějakým záporným číslem, takže připravíme si dlaždice a zase se pokoušíme udělat nějaký obdélník, který vypadá takto. Tady je trošku obtížnější rozklad na součin. Zase, kdybychom byli v běžné situaci a vy byste byli přede mnou, tak bych vás nechala, ať si vyzkoušíte pomocí těch algebraických dlaždic vytvořit ten obdélník, který není tady na první pohled úplně jasný. Tak jsem se to snažila trošku modelovat nějakými pokusy na obrazovce. Takže protože 6x na druhou má u sebe koeficient 6, což je sudé číslo, tak to jednoznačně jednoduše můžeme rozložit třeba na 2x3. Ale těch 7x tam vlastně nemůžeme udělat, protože to je liché číslo, takže musíme, tak asi po nějakých pokusech se musíme podívat, kam bychom mohli x postupně nandat a vidíme, že teda musíme i dát podél toho obdélníku a doplnit to těmi jednotkami. Takže výsledkem potom je 2x plus 1 krát 3x plus 2, samozřejmě v příslušných závorkách. Tady podobná věc ještě se zápornými čísly. Zase připravíme si ty dlaždice a teď se pokoušíme je dát do nějakého obdélníku, což se nám teda v tomto případě zase povede celkem jednoduše. Jenom si ověříme, že skutečně ty modré jednotky jsou tam správně, protože záporné krát záporné, protože tady si představíme, že vlastně je minus jednička nahoře na tom okraji toho, té každé červené dlaždice je vlastně jakoby napsaná minus jednička. To můžeme s dětmi i tak psát. Můžeme tam napsat x a vedle sebe minus jedna, minus jedna, minus jedna. Jo, nemusíte to psát jenom takhle, alespoň z počátku. No a poslední příklad to rozkladu na součin, ten je trošku obtížnější než ty předchozí, protože když my vezmeme ty připravené dlaždice, tak dostaneme takovýto nějaký útvar a nedaří se nám udělat přímo ten obdélník. To znamená, je jasné, že musíme do toho útvaru něco dodat. Jenom si musíme dát pozor, že to, co tam dodáme, musí dohromady dát nulu, protože my nemůžeme tu hodnotu toho výrazu nějak změnit. Takže vidíme jasně, že když je tam x modré, kladné číslo, tak tam potřebujeme dolů k tomu dodat záporné, protože tam máme tu červenou minus jedničku jako výsledek. No a po chvilce experimentování se nám podaří udělat toto a jenom si ověříme, že skutečně jsme tam nedodali nic nového, protože nic navíc, protože to, co jsme tam dodali, dohromady dá nulu. Dali jsme dvě modré x a dvě červené x, takže dvě kladné a dvě záporné. Takže i takové to, tady vidíme, že vlastně můžeme pěkně gradovat úlohy podle obtížnosti. No a pokud umíme násobit mnohočleny, tak umíme vlastně i dělit v tomhle prostředí. Tady máme mnohočlen x na druhou plus 5x plus 4 a dělíme ho dvojčlenem x plus 1. A když ho vlastně dělíme, tak si to můžeme představit tak, že ten x na druhou plus 5x plus 4, to je vlastně ten výsledek násobení. Takže my si můžeme připravit takovouto matrici, kde ten výsledný mnohočlen je uvnitř, ten nám tvoří ten obdélník. A strana 1 má délku x plus 1, což je tam naznačeno, a tu druhou neznáme. Ta nám vyjde z toho, až ten obdélník vyplníme. Takže když jsme to vyplnili, tak vidíme, že výsledkem je x plus 4. Lze to tedy použít i takto pro inverzní operace, protože vlastně modelovat to už umíme. No a teď bych poprosila, zda by nám technik pustil dvouminutové krátké video z YouTube, a to z toho důvodu, že bych chtěla, abyste alespoň viděli, jak vypadá skutečná manipulace s těmi dlaždicemi a také se vlastně na tom naučíte, že se dá toto prostředí použít i na doplnění na čtverec.
Všimněte si, že právě tady je jedna z těch implementací, na které jsem vás upozorňovala, ta se liší od toho, o čem tady hovořím já, v tom, že každá ta dlaždice různého typu má svoji barvu. Cílem je, já si to tak představuji, aby žáci ještě více měli podpořeno tu věc, že nemůžeme spolu sečíst různě velké útvary a tady v tomto případě ještě různě barevné. Já se k tomu vrátím potom na konci, zda se domnívám, že to je vhodné nebo není vhodné. Ale vidíte, že ta manipulace je velmi jednoduchá. Takže tady mám ještě další dva příklady na doplnění na čtverec. Jiného typu, třeba chceme vědět, co je místo otazníku, tak si připravíme x na druhou plus 4x a vidíme, že nám chybí čtyřka. Podobně tady, když máme záporné číslo, tak zase je potřeba si uvědomit, že vlastně nahoře by si můžeme představit minus jedničku, vlevo si také představíme minus jedničku, minus jedna krát minus jedna je jedna, to znamená, budeme doplňovat modrými čtverečky a výsledkem je teda, nebo to chybějící číslo je 9. A teď se podíváme na další variantu algebraických dlaždic, a to proto, že mnozí z vás ji možná i znáte z učebnice nakladatelství Hámat, autorského kolektivu Hejného a Kol. A upozorní na to proto, že zaprvé je tam široce používaná, rozhodně ji mohou použít i učitelé, kteří Hejného metodou vůbec neučí a prostě použijí jenom tohleto prostředí. A také proto, že je založena trošku jiném principu. Jak vidíte, má tam také tři útvary, přičemž ale ten malý čtverec není velikostí jedna, není to jedna krát jedna, ale je to b krát b, takže ten malý čtverec má obsah b na druhou. To znamená, umožňuje nám to pracovat rovnou s dvěma proměnými, zatímco předtím jsme měli jednu proměnou. A další odlišnost spočívá v tom, s jakým způsobem tady autoři pracují s tou záporností. Výhodou je, že nemusíme s žáky dělat tu dohodu, že někdy budou ty dlaždice reprezentovat záporné hodnoty, ale my vlastně tu zápornost reprezentujeme bílými obdélníky a čtverci, které když položíme na ty žluté, tak oni nám vlastně tu příslušnou část odečtou. Ona zmizí, už není žlutá, takže je to takové i docela semanticky dobře ukázáno, co znamená to odčítání. Takže třeba ten obrázek vpravo, který jsem teď ukázala, tak ten by nám reprezentoval A na druhou, což je ten velký čtverec, minus A krát B, což je obsah toho obdélníku. A jediné další pravidlo, které musíme s žáky udělat, že ten bílý čtverec, to odčítání, přirozeně nesmí být mimo tu žlutou plochu, což je ten druhý případ, který tam je škrtnutý. A tahle pravidla stačí, abychom tam nějak pracovali. Další odlišnost, na kterou chci upozornit, že v učebnicích je zadání úloh zpočátku děláno podobným způsobem, jako je teď na obrazovce. Takže z vhodně zvolených tří dlaždic poskládejte pravouhelník s obsahem, což když se zamyslíme, tak není nic jiného, než rozložte na součin. No, takže tady třeba ta první úloha je A na druhou plus 2AB a to rozložíme na součin jako A krát 2B plus A v závorce pomocí těch dlaždic. Teprve později se v učebnicích začíná používat tady to matematické vyjádření rozložte na součin. Tak to jenom na upozornění, jak se tam s tím pracuje. Podobně tady se ptá, jaké dlaždice měla Ariana k dispozici, když dělala ten součin, neboli ptáme se na hodnotu toho součinu. A mám tady ukázány dva konkrétní příklady, abyste si dovedli představit, jak tady ta implementace algebraických dlaždic funguje. Klasická úloha A na druhou plus B na druhou minus 2AB. Máme tento výraz rozložit. Připravíme si dlaždice. Ta žlutá velká je A na druhou, žlutá malá je B na druhou a ty dvě bílé jsou AB odečtení. Takže nejdřív si odečteme od toho A na druhou, si odečteme jednu bílou, což tady je reprezentováno tím, že to je taková světlejší bílá, jinak se mi to nepodařilo, aby to bylo vidět. A zbývá nám ještě jedna žlutá a jedna bílá. Teď tu žlutou můžeme klidně dát do toho žlutého čtverce, a to proto, že tam vlastně ta bílá část vlastně není, takže my to vlastně k tomu přičítáme.
No a tím pádem můžeme tu bílou dát vertikálně, tak jak to je tam naznačeno. A když se zamyslíme nad tím, co je teď teda ten žlutý čtverec, tak ten má obsah A na druhou minus 2AB plus B na druhou, protože tak jsme tam ty dlaždice postupně dávali. A když odečteme délky toho, délku stran toho čtverce, tak je to délka strany toho velkého čtverce, což je A, minus délka strany toho obdélníku, což je B, takže to je A minus B. A výsledkem je teda A minus B, to celé na druhou. Tady je potom trošku složitější výraz. Tak si ho nejdřív připravíme. Začneme samozřejmě těmi žlutými dlaždicemi. Není to určitě jediný způsob, jak to můžete poskládat. Můžete si potom sami vyzkoušet, jak by to fungovalo jinak. A teď tam budeme postupně nandávat ty AB, ale musíme je nandávat tak, aby pokrývaly pouze tu žlutou část. Nemůžeme je dát jinam. Takže můžeme je položit třeba takto, když jsme si to připravili. A zkuste se teď tedy zamyslet, jakou hodnotu mají délky stran, tak, které tam jsou naznačené. No a vlastně ta velká délka stran toho velkého čtverce je A, takže to bude horizontálně 2A minus B a vertikálně to bude A minus 2B, což je tady také napsáno. No, takže výsledkem rozkladu na součin je potom A minus B v závorce krát 2A minus B. To je tedy ve zkratce ta další varianta algebraických dlaždic. Samozřejmě pokud bychom, a doufám, že to budete chtít používat, tak pokud byste se rozhodli použít algebraické dlaždice, tak si musíte vybrat jeden typ. Nemůžete s dětmi dělat oba typy, protože to by nedělal dobrotu a bylo by úplně zbytečné, aby se učili dvě různé prostředí. Tady chci upozornit, že existuje virtuální varianta algebraických dlaždic. Je to takový software, který, když si potom pustí, to vypadá takto. On vypadá hodně nepřehledně, ale to proto, že jsem tam se snažila ukázat, co všechno se tam dá dělat. Ale jinak je velmi jednoduchý, intuitivní na použití. Já jsem vlastně všechny ty ilustrace, které jsem měla v té své prezentaci, tak jsem dělala pomocí tohoto programu. Na následujícím slajdu máte potom odkaz, který si můžete vyzkoušet. Chci ještě upozornit, že kromě toho, že tato varianta umožňuje tu moji původně ukázanou implementaci, to znamená, že tam je jenom jedna proměna, tak ona umožňuje i použití dvou proměnných, jak je třeba ukázáno tady na obrázku. Můžete si i volit rozměry těch proměnných a prostě umožní vám to potom dávat složitější úlohy. Ten software, když si budete chtít pustit online, tak on chce něco doinstalovat, respektive myslím, že chce Java. A mně to nefungovalo, ale vy si také můžete stáhnout ten program a nainstalovat si ho, je velmi malý, velmi jednoduchý na používání, takže to můžete vyzkoušet. Pokud byste to chtěli používat, tak rozhodně doporučuji to s žáky využít až jako druhou volbu. To znamená, oni nejdřív potřebují manipulovat s těmi dlaždicemi skutečně rukama, přesunovat to na tom stole, zkoušet, experimentovat, než by to dělali touhletou online variantou. Rozhodně bych nedoporučovala to tím nahradit. No a dostáváme se už k nějakému závěrečnému shrnutí. Já jsem hledala různé výzkumy také, které by nám ukázaly, jaká tam jsou rizika. Objevila jsem tento, kde podle mého názoru velmi vhodně žáci pracovali nejenom s těmi algebraickými dlaždicemi, ale také si kreslili ty obrázky potom jako tak, jakousi jako doplňkový způsob. Je to velmi vhodné, protože jim to potom umožní se od těch algebraických dlaždic oprostit, což je vlastně naším cílem. Tady na té první ilustraci vidíme, že tomu žákovi se nepodařilo doplnit ten obdélník, to znamená, on tu úlohu nevyřešil a ještě nesprávně do toho nákresu dal číslo 15, což bylo dáno nevhodným zvolením rozměru těch dlaždic, protože tam to vypadalo skutečně, že to má, že to x je vlastně 3, že to je konkrétní celé či přirozené číslo. Tady už to ten žák udělal správně. No a pokud se zamyslíte nad tím obrázkem, tak vás tam možná něco zaráží a to něco jsou ty dlaždice, které tam jsou po okraji toho obrázku. A
To je totiž jeden způsob implementace, který také najdete různě na internetu, kdy místo toho, aby si žáci udělali takový ten kříž nějakými úsečkami, prostě si to nějak naznačili, tak si ho ohraničují právě těmi dlaždicemi. Takže vlastně to, co je tady na obrázku, ten šedivý obdélník nahoře, tak ten nemá symbolizovat obsah X, ale symbolizuje délku X. A to si žák musí uvědomit, aby si uvědomil, že ten obrázek neukazuje 2x na druhou plus 9x plus 3, ale ukazuje výraz, který je vlastně uvnitř toho kříže, a to je 2x na druhou plus 6x. Což mně nepřipadá didakticky vhodné, a také v tom výzkumu se ukázalo, že žáci s tím měli problémy, ale vlastně není to vhodné ani z matematického hlediska. Já bych opravdu doporučovala, aby se tam objevovaly ty úsečky, než aby tam byla dlaždice, která je ve dvojí roli. No a teď, kdybychom spolu hovořili, tak jistě byste se někteří zeptali, no ale my vlastně nechceme, aby ty žáci potom ty algebraické dlaždice používali, my chceme, aby se naučili ty úpravy. A samozřejmě k tomu to celé směřuje. My si představíme to stádium, kdy žák řeší jednotlivé konkrétní úlohy pomocí té manipulace s algebraickými dlaždicemi. To je vlastně stádium izolovaných modelů. Tam se žáci řeší úlohy a poznávají to prostředí k tomu řešení. A jak to, čím víc toho řeší, tak tím více vlastně jsou schopni ty algebraické dlaždice používat i pro úlohy, které třeba jsme je úplně neučili. Dokáží to kreativně využít jako generický model a pomalu se oprošťují od té manipulace, můžou si kreslet i ty zmíněné obrázky, může dokonce i pracovat s těmi dlaždicemi jenom v představě, že si to představuje, jak by to asi bylo. Třeba když mu dáme rozložit na součin, tak si uvědomí, aha, to vlastně dělám ten obdélník a k ničemu jinému ty dlaždice už nepoužívá. A postupně, pokud to děláme dobře a pokud ten žák se taky snaží a pokud prostě jsou všechny dobré okolnosti, tak bychom měli s ním dospět do stádia abstraktní znalosti, kdy on se od toho použití algebraických dlaždic oprostí a už prostě provádí ty úpravy. Ovšem to, pokud jsme to udělali tímto způsobem, tak pokud on třeba několik měsíců ty úpravy nedělá a najednou je má znova dělat a on je znova zapomene, tak to, že to dělal pomocí nějakých smysluplných modelů, mu umožňuje, že on se může k těm modelům vrátit a může si znova vlastně ten proces, ta pravidla znova zvědomit a být nakonec úspěšný. Pokud on se učí všechna ta pravidla pouze pamětně, tak prostě se nemá kam vrátit. A může být pro něj opravdu obtížné tolik různých pravidel paměti uchopit. Samozřejmě ne všechno můžeme pomocí těch algebraických dlaždic modelovat, to je zcela jasné. Ale to, co můžeme, a není toho málo, tak to by mělo právě žákům pomoci s tím porozuměním, aby to nemuseli uchopovat pamětí. Když jsem hledala nějaké studie, které by prokazovaly účinnost algebraických dlaždic, tak jsem jich moc nenašla. Není to proto, že by nebyly účinné, ale je to spíše proto, že v těch anglosaských učebnicích a vůbec v anglosaském prostředí algebraické dlaždice jsou zcela běžné. To znamená, tam se s nimi pracuje, ano, funguje to, proč bychom je nepoužili. Na jejich účinnost můžeme taky usoudit nepřímo na základě výsledků mnohých intervenčních studií, které ukazují, že když se používají názorné pomůcky, tak to má pozitivní efekt. Dále, co je důležité, je, že když se podíváme na některé metastudie, což jsou třeba tyto dvě, které tady ukazují, metastudie, myslím, že oni autoři shrnují tedy stovky dalších studií, to znamená, není to jedna izolovaná studie, tak tyto metastudie ukazují, jaké jsou, řekněme, přínosy, ale i rizika používání názorných pomůcek. Pro algebraické dlaždice je velmi důležitý závěr, ke kterým dospěli, a sice, že ty názorné pomůcky by měly být co nejjednodušší, neměly by obsahovat zbytečné podrobnosti, které by mohly odvádět pozornost od podstaty a které by mohly zabraňovat žákovi v té konkrétní, řekněme, přezdobené věci nějaký abstraktní objekt. V případě těch algebraických dlaždic
by to byly ty případy, kdy třeba používáme tři různé barvy, které jste viděli tam na tom YouTube. Já bych to tady nedoporučovala, já bych se držela jenom těch dvou barev, nebo třeba to kladnou část nechat bílou a tu zápornou část třeba červenou nebo šedivou, ale bez zbytečných podrobností. Já jsem nedávno sledovala v televizi učitelku, tuším pro třetí nebo pro čtvrtý ročník, a paní učitelka tam používala model pici, když dělala zlomky. A model pici, respektive koláčový model, je samozřejmě velmi dobrý model pro použití na zlomky, o tom žádná, ale tento model byl vlastně opravdu realistický, že tam byla ta pizza nakreslená a byly na tom i ty salámy nakreslené. A to se domnívám, že není úplně v pořádku, protože ty žáci potom, když se rozdělí ta pizza na části, no tak z hlediska semantického ty pici nejsou stejné, protože jeden má salám, druhý nemá salám, a to může opravdu úplně nevhodně pozornost žáku od toho odvádět. A není vůbec problém, aby i žák i druhého, i třetího ročníku si uvědomil, že když máme kruh a ten rozdělíme na nějaké části, že to modeluje tu pizzu. Tu fantazii děti mají a používají běžně, takže rozhodně bych se přemlouvala i v souladu tady s těmito doporučeními z kognitivní psychologie, že veškeré pomůcky by měly být co nejjednodušší a prostě bez zbytečných podrobností, jak je tady napsáno. Dále bych ráda upozornila, že intervence, respektive studie, které obsahují intervence, velmi jasně ukazují, že pokud jsou ty intervence založené pouze na procedurální dovednosti, to znamená v našem případě by to byly jednotlivé algebraické úpravy, tak nemají tak dobré výsledky, jako když se současně, anebo někde i třeba výhradně zaměřují na konceptuální porozumění, to znamená porozumění k tomu, co vlastně tvoří ty, co to znamená provádět ty jednotlivé úpravy. A k tomu právě ty algebraické dlaždice velmi dobře poslouží. O tomhle jsem už hovořila, že tam je potřeba, aby žáci skutečně tam viděli to propojení mezi obsahem toho útvaru a tím daným číslem nebo tím tou proměnou. A co je teda ale naprosto nezbytné, jsou tyto dva body. A sice, že jednorázová ilustrace vůbec nestačí k tomu, aby žáci dostali důkladné porozumění. Oni v tu chvíli mají pocit, že tomu rozumí, ale vsadila bych se, že to je pouze u některých žáků. Některým žákům, když ukážeme tu ilustraci třeba právě toho vzorce pro A plus B, to celé na druhou, tak jim to dojde, řekne, aha, no vlastně ono to takhle platí a hned tomu porozumí, ale vsadila bych se, že pro většinu třídy je to pouze obrázek, který v tu chvíli jim připadá pochopitelný, připadá jim to zajímavé, pěkné, ale sami by to nedokázali zopakovat. A ty zkušenosti, které mám od učitelů, vlastně směřují k tomuto. To znamená, chceme-li dosáhnout nějakých dobrých výsledků, je potřeba, abychom ty algebraické dlaždice používali opakovaně, často. Jak jsem řekla, je dobré je použít už v době, kdy děláme s žáky čísla, to znamená třeba právě ta dělitelnost nebo celá čísla. A aby postupně měli možnost s tím pracovat, získat do toho vhled a také se od toho postupně oprostit, což je vlastně naším cílem. A velmi důležité, nejenom teda u algebraických dlaždic, ale běžně, jsou velké individuální rozdíly u žáků. Sami to znáte, že právě u těch algebraických výrazů ty individuální rozdíly jsou velmi výrazné. Velmi často učitelé říkají, že pro některé žáky ty úpravy už jsou nudné, už to nechtějí dělat, protože tomu rozumí a většina třídy třeba tomu ještě nerozumí. Tak právě příklad těch algebraických dlaždic vám umožňuje udělat velmi pěkné gradované úlohy, kdy ti silní žáci mohou pracovat už s těmi složitějšími úlohami, nebo potom mohou pracovat už bez těch algebraických dlaždic, zatímco ti slabí žáci mohou ještě algebraické dlaždice mít. Z mých zkušeností, a které mám i zprostředkovaně od mých diplomantů, kteří dva z nich tedy použili algebraické dlaždice ve své vlastní výuce a popsali to i v té diplomce, tak z mých zkušeností ta třída se velmi rychle rozrůzní, kdy některé děti už vidí ty dlaždice jako spíš něco, co je zdržuje, tedy má, není třeba je k tomu nutit, když už to dělají bez nich. A teprve, když udělají chybu, tak po nich chtít, tak si to zkus namodelovat pomocí těch dlaždic.
Zatímco jiní žáci prostě potřebují oporu, tak algebrický dlaždic později, jako ještě déle, a nemá cenu jim to brát, když vlastně neumějí tu podstatu. Takže domnívám se, že algebraické dlaždice se právě řadí mezi taková prostředí, která nám umožní velmi pěkně udělat gradované úlohy. V té své prezentaci jsem se snažila ukázat, v čem ta obtížnost může být, a i tak ty úlohy jsem se snažila ukázat. Můžete se i podívat do učebnic Hejného metody, aniž byste tu metodu učili, můžete si tam najít ty gradované úlohy, protože ty tam jsou, a můžete si to přizpůsobit svým vlastním potřebám. Ale samozřejmě je potřeba použít algebraické dlaždice jednoho typu, jak jsem o tom hovořila. Pokud byste chtěli, můžu vám poslat vzor těch algebraických dlaždic, který jsem našla, nebo nevím, jestli našla nebo vytvořila, protože na internetu samozřejmě jsou různé vzory, které můžete kopírovat, ale ne všechny jsou jaksi dobré, takže jsem potom nějak našla takový způsob, takový soubor, který je vhodný, takže když mi napíšete na adresu, kterou uvidíte na konci té prezentace, tak já vám to ráda pošlu, ať to můžete vyzkoušet. Rozhodně doporučuji, abyste to nejdříve vyzkoušeli sami tou manipulací a abyste prostě viděli sami, co to tam má. Ptali se mi také v tom minulém webináři, jaký počet těch dlaždic je potřeba pro každého toho žáka. Když si mě napíšete pro ty vzory, tak já jsem vlastně pro každého žáka měla jednu A4 kladných dlaždic a jednu A4 záporných dlaždic. Přičemž je to možné udělat i tak, že na lícové straně máte ty kladné a na té druhé straně máte ty záporné. Tak, na tom předposledním slajdu vidíte zdroje, ze kterých jsem čerpala. Samozřejmě nečekám, že byste si měli číst ty anglické zdroje, spíš abyste viděli, že jsem se snažila najít tedy nějaké důkazy toho, že to funguje a proč to může fungovat. A tady máte obrázky tří základních knih, ze kterých jsem v tom čerpala. V tuto chvíli vám velmi děkuji za pozornost. A i když jsem vyčerpala vlastně veškerý čas, tak máme možnost tady ještě pobít a máte možnost se zeptat. Buď to tak, že napíšete do chatu, jako jak vidím, že někteří z vás píší, anebo můžete se přímo přihlásit a můžete dostat slovo a promluvit do mikrofonu nebo přímo i s kamerou, což by také bylo samozřejmě velmi pěkné. Takže e-mail tady máte. Nebojte se mě napsat teď, já jsem už odepisovala před tímhle webinářem vaším předchůdkyním, takže to není pro mě problém vám tam ty soubory připojit a poslat. Ano, tady kolega se ptá, jestli je možné použít i na střední školu. Zdroje úplně nemám, ale rozhodně můžete použít. S tím máme zkušenosti také třeba z 8letého gymnázia nebo i ze střední školy právě, kdy ty učitelé si stěžují, že žáci z té základní školy vlastně si ty úpravy nepamatují a nerozumí jim. Nemusíte podle mého názoru dělat vůbec žádné úpravy, prostě to můžete použít, tak jak by se to použilo s těmi žáky základní školy, jenom buďte připraven, že budete mít potom více těch složitější úloh, třeba nějaké střední škole učíte, takže pokud to bude gymnázium, tak já bych to prostě rozhodně vyzkoušela. Jo? Za to nic nedáte. Z mých zkušeností je, že i ti žáci střední školy jsou potom hrozně rádi, i když třeba ty úpravy provádějí, tak najednou jim to začne dávat větší smysl. Já to vidím i u nás na vysoké škole, vlastně u budoucích učitelů matematiky, kteří, když k nám přijdou a nemají s tím zkušenosti a mluvíme o tom, tak přesně takhle reagují. A přitom ty úpravy umí je třeba vysvětlit nějakým způsobem, ale najednou vidí vlastně druhou cestu k těm úpravám. Takže nebála bych se toho, použila bych to prostě tak. No. Zaslat dlaždice automaticky všem účastníkům, no to by samozřejmě šlo, tak já to když tak můžu poslat panu technikovi, jenom bych poprosila pana technika, jestli by mě napsali, jestli to může zaslat všem. Protože já je nemám na tomhle počítači, abych to mohla teď nějak sdílet, ani nevím, jestli bych to má. Takže tady technická podpora píše, že vám to tady pošle. Já bych se ještě zeptala technické podpory, jestli se podařila opravit ta chyba, anebo jestli to, jak to uděláme, nebo to pošleme s tou chybou, jak jsem tam upozornila na tu nesprávnost.
Každopádně, pokud tam ta chyba je, prosím vás, upozorněla jsem na to, tak se ji tam opravte, je tam špatně. Je to 3x x plus 2. Takže pokud nemáte dotazy, tak samozřejmě... A zašleme to s materiály, dobře, takže uděláme to tímhle způsobem. Dobře, bezva. Tak jo. Takže já vám moc děkuji. Pokud ještě máte něco, klidně ještě pište. Můžete mě napsat i na e-mail. Já velmi sbírám takovéto zkušenosti, takže když se vám to podaří nějak implementovat, respektive když to vyzkoušíte, ať se vám to podaří nebo nepodaří, klidně se mě ozvěte, sdílejte se mnou svoje zkušenosti. Pro mě to je opravdu velmi zajímavé. A jinak vám také přeju, abyste měli pěkný večer a pěkný závěr školního roku. Zajímavá otázka, ještě vidím. Zkušenost distanční výuky, já ne, ale zkoušela to jedna moje studentka teď právě v rámci toho nouzového stavu a říkala, že to jde za předpokladu, že si ale vyrobí právě děti ty algebraické dlaždice a dělá se to pomocí webináře, že opravdu to musí dělat fyzicky a musí u toho ona být. Říkala, že to byla dřina. No, asi kdyby ty žáci už věděli ta pravidla, jak pracovat s těmi algebraickými dlaždicemi, tak by to šlo. Ale tím, že to vlastně se snažila i pomocí toho webináře vysvětlit, tak to nemělo takový efekt. Pro tu třídu jako celek. Byly tam děti, které to uchopily bez problému. Tak můžete zkusit s těmi, za to nic nedáte. Jo, třeba se to někomu podaří, ale jestli budou umět vyrobit ty dlaždice, no, aby vám to ty rodiče byli schopni udělat. Protože úplně si nejsem jistá, jestli ta online jako online verze, jak jsem o ní mluvila, ten program, zda by pro ty začátečníky byl vhodný. Můžete to sami vyzkoušet, můžete si ten program stáhnout a vyzkoušet si to a uvidíte, jak to na vás bude působit. Takže už vidím, že tady žádné dotazy nepřibývají. Pardon. Takže ještě jednou se loučím a mějte se pěkně. Na shledanou.